začátku. Já totiž potřebuju zhruba pak jako stopáž, kdy ty končíš, abych to si napsal, aby jsme si napsali zhruba, v které minutě ty pak budeš už končit plus minus, aby jsme to měli tam napsaný na tom papíře, víš? Takže nejdřív ty zapněš, já jsem to zapnula totiž. Tak jenom. Tak můžeš to pak seknout. Tak. Teď jsem to pustil. Jo? Jo. Skončili jsme 3:30 asi tak, jo? No, takže to si tam napiš. 3:30 plus minus zeslabovat podklad, jo? Protože my to nemůžeme udělat na tvrdo, jo? Ty budeš pak zpívat o něco rychleji, a ono to nevyjde, víš? Rozumíš? Jo? Tak plus minus, jo? Aby jsme věděli, až pak u toho někdo třeba bude sedět, jo?